Tak si to představte, po 11 letech se můžeme podívat do tváře dvou přemyslovců, Spytihněva prvního a jeho bratra Vratislava prvního. Tak pojďme na to. Česko-mexickému týmu se podařilo na základě lebek vymodelovat jejich podobu. Takhle podle vědců vypadali přemyslovci Spytihněv první a jeho starší bratr Vratislav první. Základem pro modely byly stovky fotografií lebek z různých úhlů. Protože lebka poskytuje informace o úponech jednotlivých svalů, je možné na ní nasadit tkáň v různé tloušťce. Když se všechny ty postupy správně dodrží, tak výsledný tvar toho obličeje je více než z 90% skutečností. Odborníci se rozhodli zrekonstruovat podobu Spytihněva prvního, zakladatele Pražského hradu, a Vratislava prvního, otce svatého Václava, mimo jiné kvůli tomu, že o nich měli k dispozici všechny informace, které potřebovali. Nikdy nebudeme mít úplně 100% jistotu, že jsou to právě tito dva, ale u nich máme právě poměrně vysokou pravděpodobnost. Vědci tvrdí, že na základě informací z DNA se jim podařilo určit odstín barvy očí a vlasů. Účesy jsou už spíše dílem představivosti. Jestli měl dotyčný krátké vlasy, dlouhé vlasy, jestli vůbec nosil vousy jak upravené, to už je vlastně taková jaksi hypotéza, to samé to ošacení. Podle co jsem teda já a... Například senátor a šlechtic Tomáš Černín je schopný ve svém rodokmenu dohledat svůj původ až u Vratislava prvního, tedy jít zpět o 34 generací. Během těch tisíce let opravdu tady docházelo k velkému míšení, takže asi ta podoba, že by se pořád přenášela dál a dál, je dost nepravděpodobné. Ale jsem si celkem jist, že přemyslovci jsou předci nás úplně všech, nejenom v České kotlině. Ještě letos by vědci chtěli ukázat, jak vypadala svatá Ludmila. Jakub Říha, CNN, Prima News.